První červnová neděle patřila v Žirovnici dětem. Kluci a holky tady zažili to, co se děje většinou jen v příbězích, které znají z knížek. Dětský den tady slaví na zámku a letos to byla oslava skutečně pohádková. Pořádáme ji v celém zámeckém areálu a jelikož teda počasí zrovna moc nepřeje, tak jsme byli připraveni i na mokrou variantu, takže se to koná spíše ve vnitřních prostorách zámku a je tady spousta zábavy, her, různých soutěží a kdo přišel v kostýmu, tak dostal sladkou odměnu. A potom od 16 hodin je ve velkém sále připravené divadlo divadelní společnosti Malvína a ty se hrají pohádku Čert a Káča. Vy opravdu nabízíte i takové prostory, které běžně návštěvník, když sem přijde, neuvidí. Takže kam se dneska děti výjimečně opravdu mohly podívat? Většinou máme dané zámecké vlastně interiéry, které vidí návštěvník během prohlídky, ale dnes se může podívat do sklepa nebo do dvou takových temných sklepů, kde je v jednom čert a v druhém hejkal. Pak je tam i malá čarodějnice ukrytá. Dále pak můžou navštívit černou kuchyni, to jsme zrovna dnes teďkom tady. V černé kuchyni u Zlé královny se děti pokoušely složit střepy rozbitého zrcadla. Vyžadovalo to hodně trpělivosti a mnohdy i pomoc rodičů. Popelka tentokrát dětem přichystala přebírání. Smíchaný ovšem nebyl hrách a popel, ale různě barevné knoflíky. Nazbírat jich 10 ve stejné barvě do košíku byl poměrně těžký úkol, hlavně pro předškoláky. U malé čarodějnice se děti přiučili létání na koštěti a poznali, že každý začátek je těžký. Hodně odvahy vyžadovalo setkání s čertem ve sklepě. Skákat v pytli kolem zavěšené figuríny vyžadovalo opravdovou srdnatost a podporu maminek. Na nádvoří a na ochozu zámku už bylo veseleji, i když začalo pršet. Děti se mohly proběhnout a po schodech vystoupat za jedním z posledních úkolů. Jsme na věži. No a vy tady jste? Kdo? Koho představujete? Jaké pohádkové postavy? Zlatovlásku. A ty? Taky Zlatovlásku. No a Zlatovlásky, co tady máte pro děti za úkol připraven? Co musí udělat? Máme za úkol, aby navlíkali korálky. Protože Zlatovláska je tady postrácela. A daří se to dětem? Jo. Kolik už tady těch dětí bylo? Počítali jste je trošku? Ne. A bylo jich hodně? Jo. Kdo splnil všechny úkoly a sebral všechna razítka, mohl se podívat ve velkém sále na pohádku o Čertovi a Káči. No to ne. V pohádce nakonec všechno dobře dopadlo, stejně tak jako na Žirovnickém zámku. Děti odcházely domů se zážitky, na které jen tak nezapomenou. Zaplněná tělocvična v Žirovnici čekala 11. června s napětím na to, jak se malí i větší cvičenci popasují se svými vystoupeními, která pečlivě připravovali. Tělovýchovná akademie bývá pro všechny slavnostním vyvrcholením roku plného cvičení. Tato tradiční akce je na závěr cvičebního roku Asociace sportu pro všechny, jejich jednotlivých cvičebních skupin. Vystoupení na akademii potěšila převážně rodiče sportujících dětí, ale v Žirovnici prý cvičí i dospělí. Dohromady jako pod naší asociací vyloženě cvičí 190 plus minus lidí, jsou to od opravdu batolat až po lidi důchodového věku. Jako první předvedli svoje vystoupení maminky s nejmenšími dětmi. Tělocvična pak patřila cvičení večerníčků na míčích. Školáci zdatně zdolávali úskalí laviček, žíněnek i švédských beden. Éra
aerobik tady cvičí malá i větší děvčata. Společně předvedla vystoupení inspirované současnou televizní pohádkou. Gymnastky si dali záležet na precizním provedení jednotlivých prvků a sklidili zasloužený potlesk. Děvčaty cvičím prvním rokem a je to taková směsice 5. a 6. třídy. A proč jste zvolili právě gymnastiku a byla mezi dětmi poptávka po tomhletom cvičení? Tak jelikož jsem paní učitelka tělesné výchovy a mám ráda gymnastiku, tak jsem zvolila tady tenhle ten kroužek a myslím si, že o ten kroužek je zájem dětí. No a ty se nám představ, z jaké jsi třídy, jak se jmenuješ? Já jsem Lucie Bednářová, jsem z 5. třídy. A jak se ti líbí cvičení, jak si myslíš, že se dneska povedlo to vystoupení? Asi se mi povedlo, teda nám se povedlo a líbilo se mi to. Co si myslíš, že je na té gymnastice nejlepší? Co jsi se přitom nejvíc naučila? Nevím, asi hvězdy, stojku se ještě učím a prostě odmala mě baví gymnastika. Vyvrcholením akademie byla pirátská show. Nápadité vystoupení, kde důležitou roli sehrálo i cvičební náčiní a kostýmy, si užili diváci a samotní aktéři, kteří řádili jako opravdoví vládci moří. A jak dlouho chodíte cvičit? No, tak už 3 roky. Já taky, já chodím s ní taky 3 roky. A jak se vám líbil tenhle ten nápad připravit pirátské vystoupení? Hodně se mi to líbilo. Mně ještě víc. No a co bylo nejlepší, jet na té pirátské lodi, kterou jste sestavili, anebo potom šermování, co se líbilo nejvíc tobě? Mně se nejvíc líbilo, jak jsme jeli po té lodi. A mně šermování. No a jinak, když cvičíte, co nejradši děláte? Skáču přes kozu. Já běhám. Pak už přišel čas společného focení a rozloučení. Během prázdnin se v tělocvičně bude opravovat podlaha. V září se tady sportovní nadšenci zase sejdou, aby si pohybem pravidelně vylepšovali kondici i náladu. Do Žirovnické Sokolovny se 22. června scházeli ti, kteří chtěli přivítat léto. Dopoledne tady vítali období nadcházejících prázdnin školáci se svými spolužáky. Všechny třídy základní školy připravili program a do svých vystoupení vložili spoustu úsilí. Ráno se vše ladilo při poslední zkoušce. Čtvrťáci hráli pohádku o pekaři a rozmazlené princezně. My jsme ze čtvrťáky dnes připravili pohádku Království zlozvyku. Je hrozný problém najít pohádku, kde by mohly hrát všechny děti, protože my skutečně všechny děti chtěly vystupovat. A ve třídě mám 24 dětí. Malí herci se těšili na vystoupení i na prázdniny. Pojedeme na Slovensko, na tábor, do Prahy a hrozně se na ně těším. A na vysvědčení se taky těšíš? Jo. A co tě nejvíc bavilo na té přípravě té pohádky? Asi všechno. A mohl jsi si sám vybrat princeznu, nebo ti ji určili? Tak učili. No a jaké bude tvoje vysvědčení? Už víš, těšíš se? Jo, těším se. A bude dobrý? Jo. Druháci pobavili všechny originálním námořnickým tancem a veselými kostýmy. Námořníci v pruhovaném trčku nastupují ráno na rozstřičku. Zvednou potry, nadnou plachty zůr, vydají se na zámořskou tůr. Moje třída je úžasná, všechno, co jsme společně dělali, nám perfektně vyšlo. Každou srandu, žádnou srandu neskazí a je to prostě paráda, krásně se tam pracuje v té třídě. No a odměňujete za to jedničkami? Odměňuju to, co si zaslouží. Tady je důležité to, co si odnesou do života, aby to byli lidé s dobrým srdcem. A já říkám, je jedno, jestli mají jedničky nebo dvojky, důležité je, co do té práce dají. Jestli dají do toho všechno, tak je krásná i trojka nebo dvojka, nemusí být nikdy jednička. To není důležité. Před plným sálem zahájil vítání léta pěvecký sbor a začal pestrý program. První třída na pódiu dávala hádanky a zaspívala písničku o vodníkovi. Pentličkami zdobený. Co je to? Vodník. A my vám o něm zaspíváme. Napršává po pise, zrako skladá, už kory zavělice,
programu nechyběla ani vystoupení plná pohybu a dobré nálady. A děvčata, těšíte se taky na vysvědčení? Ano, těšíme se. Jaké bude? No, doufám, že dobré. No a co ostatní, taky to bude dobrý? Jo, možná jo. No a po tom vysvědčení, co nastane, prázdniny, řekněte mi, kam pojedete na prázdniny, co budete dělat? Pojedeme k babičce a budeme chodit ven. A jak se těšíte na prázdniny a co budete o prázdninách dělat? No já se těším hodně, pojedeme na chatu a na Slovensko do lázní. A my pojedeme k moři. Školáci v Žirovnici přivítali léto ten den hned dvakrát. Odpoledne totiž celý program ještě předvedli rodičům.